Kluci, takhle naháněčka, víte co? My boukne. Joj! Ne, kámo, rozluč se s tam. Ne. Dobrý, no tak se to jo, kluci. Hlavně menší fovka. Proč máš fit jak mrkev teda byla? Budeš to nějak řešit, nebo může mít do píči? Něco ti tam spadlo. Máma tam hází talířema. Žádný problém, žádný stresy, fotbal, Ronaldinho, Messi, já tu varím, želím perem, či sa na to nevyserem. No to nerfíš, ty mrtko. Ty mě tu může dupnout, asi kým na teba nenakričím. Mám piči. Edward, ty pomoc, oni mě fazují. Dělej, řekni, že chceme výkupný, Pomoc, oni mě fasují, oni jsou výkupný. Máš piči, dobré, nechaj veľká sranda, kupni na ňo, na parchanta, kupni na ňo, nervy moje, toto čo je, to si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite, toto kedy, toto vyjde. Každý by najradšej ležal, pekne na leháku, doma na leháku, ale čakva nehaj. Čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papule. Ale čakva nehaj. A tomu futbal pozerám si, klub nepozerám si.